Boletice se opět o něco více zazelenaly. Tentokrát je díky výsadbě stromů na ulici Družstevní. Díky tomu, že se nám podařilo v nedávné době získat velmi pěknou dotaci z nadace ČES ve výši 10 000 korun na výsadbu zhruba 20 dubů. Je to moc fajn a nejlepší na tom je, že ti lidé vlastně dávají těm penězům z nadace ČES ten správný smysl. Při práci se sešlo mnoho dobrovolníků, zvláště z řad místního Českého svazu zahrádkářů. Tady na ulici Družstevní tak jsme zorganizovali takovou akci a počasí nám přijde, tak jsem rád, že přišli naši seniori zahrádkáři nám pomoci. Obec nám dává určitý finanční obnos, takže i my musíme té obci to vrátit zpátky. A jakož pan starostu nás požádal jako zahrádkáře, tak jsme tady. Když jsem se o této akci dozvěděl, tak jsem hned taky přispěchal na pomoc, protože je to vlastně nápad našeho starosty, abychom vyčerpali peníze z Evropské unie. Myslím, že to bylo krásné stromy, je to hlavně aj proto, protože tady vždycky ta voda prostě běžela a tak dále, že? A je tady hřiště, děcka se tady hrají a je tady zraj. Já jsem hlavně přišel za paní mámou, víš. Ona měla jít tady a tak chodí na rehabilitaci do Lučína, takže jsem ji zastupil. No krásně, pan starosta se fakt stará o všecko, až máme tu krásnou dědinku našu. Pěkné to je, fakt pěkné. No tak je to v pořádku, protože je to pro občany, je to pro naše vnoučata. Až trochu ta obec vypadá, tak proč by se něco neudělalo? Ináč to je dobré, výborné, že to starosta tak se stará o to. Věřím, že ty stromy budou takovou okrasou tady té ulice a samozřejmě i hráze číslo 9, u které jsou postaveny. No a jsem přesvědčen, že lidé ocení, že vysazujeme další stromy. Na vše dohlíželi odborníci z místního zahradnictví. Akci, tu výsadbu, takovou tu hlavní výsadbu, realizovala firma Zahradnictví Mazal z Bolatic, kteří odborně zasazují stromy, protože jsou to velké stromy, které nelze normálně rukou zasadit nebo i vykopat díry pro ně, takže to se dělalo všechno strojově, ale všechny ty konečné úpravy, přivazování a hlavně takový ten dolíček kolem těch stromů, to děláme brigádnicky a samozřejmě veškerý úklid, tak moc děkuji všem, kteří přišli a vážím si toho. V obci počítají také s dalšími projekty, které napomohou podpořit zeleň v obci. Máme v plánu další výsadbu stromů, keřů v Bolaticích, takže Bolatice jsou opravdu zelená obec a zdravá obec, tak mám velkou radost. Z Bolatic Markéta Janíková.